Máme tady návrh pana zastupitele Jana Buriana na prodloužení zastupitelstva o 1 hodinu a na předřazení bodu 32. Tak kdo je pro tento návrh? 6. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Návrh nebyl přijat. Já bych chtěl vám říct, protože minule nám nezbyl čas na diskuzi a interpelace, máme prostor do 23 hodin, abychom jste si podali interpelace a rozjela se diskuze. Další zasedání zastupitelstva je 17.6.2020 a já jsem na začátku vás upozornil všechny, že budeme chtít stihnout ty body do 23 hodin. Paní Tužinská. Pane starosto, já znovu prosím o předřazení a projednání ještě toho bodu 32, protože jsme k tomu bodu pozvali odborníky, kteří tady sedí 6 hodin a čekají na to, až se k tomu dostaneme. O předřazení toho bodu jsme je všichni tady společně žádali, abyste nás nevyslyšeli. Přestože upozorňujeme na to, že tady jsou lidé, kteří na to čekají, jsou tady zástupci spolku rybářského, mysliveckého, je tady paní z Agentury ochrany přírody a krajiny, která kvůli tomu přijela, a jsou tady další odborníci. Chcete nám říct, že vy si toho nevážíte? My si to vážíme určitě. Vy jste o to věděli moc dobře na začátku a byl tady veliký prostor, aby jsme stihli projednat všechny body, včetně diskuze. Takže odborníci mohou vystoupit samozřejmě v diskuzi. Prosím. Pane starosto, děláte si z lidí akorát legraci. Nedělám. První bod, opozice mluvila cirka 15 nebo 17 minut, zbytek mluvila veřejnost, nebo jste mluvili vy. Takže neříkejte, že my to zdržujeme. Jste dospělý člověk, umíte si asi na prstech spočítat, že pokud dáte 38 bodů do zastupitelstva, takže se za 8 minut každý bod nestihne, ještě když do toho je 30 minut přestávka. Umíte si to spočítat? Jo, byly tam body, které trvaly 1 minutu. Ale, byly. Tak prosím, diskuze, paní. Dobrý den, dobrý večer teda spíš, nebo dobrou půlnoc. Znovu se ptám, to vám opravdu tak málo záleží na vašich voličích? Volební další období bude cca za 3 roky. Za 2. Pardon. Asi jsem ještě v loňském roce. My tady opravdu čekáme kvůli tomu 6 hodin, abyste nám po 5minutové přestávce řekli, že to nebudete projednávat. My to budeme projednávat. 17.6. My jsme si třeba někteří tady na to udělali čas. Někteří mají dovolenou, jiní musí být v práci. Vy opravdu svým voličům řeknete, že to dneska nebudete projednávat, když tady na to čekají 6 hodin. Děkuji. Prosím další. Pani? Pane starosto, neodpověděl jste. Jestli to řekneme voličům, my jim to říkáme, je to veřejné zasedání zastupitelstva. Pani? Moment, nepředběhněte se. Ano, jak říká pán, děláte si opravdu hezký obrázek. Jo? Dobrý večer, já jsem Petra Málková, jsem obyvatelka Lysé nad Labem. Přišla jsem dneska na to jednání kvůli bodu 32. Strávila jsem tu 6 hodin a vaše chování považuji za velmi arrogantní, pane starosto. A velmi mě to mrzí, protože bych si ráda svého starosty vážila. A byla bych ráda, aby jsme byli tady schopní, jako vy zastupitele i my občané, být trošku v souladu a jednat za správné věci jednotně. Pan Kodeš. Já mám interpelaci na paní Stařeckou. Bohužel nedodržujete jednací řád, takže ty interpelace minule nebyly. Dodala se mi seznam věcí, které byly při předání v Kalypsu. K aparatuře, která tam byla, je tam pouze napsaný aparatura. Já se ptám, kde je kompletní seznam té aparatury, ocenění a kde ta aparatura v tuhle chvíli je. Děkuju.
Já teď ti na to nemám odpovědět, protože ty, co jsem měla, to jsem ti dodala, takže opravdu teď nevím. Takže mi chceš říct, že předávací protokol za nemovitost za 10 milionů s plným vybavením s diskotékou, kde jsou lednice, vybavený bary, aparatura světelná, hudební, jsou tam rámy, je tam všechno. Takže vy to napíšete na rukou na kus papíru, jenom aparatura, bez toho, aniž byste věděli, jaká je cena, a teďka nejseš mi schopná ani říct, kde to je? Děkuju. Prosím, písemně. Asi písemně, a hlavně to mě má na starosti zpráva Metku a ten seznam tam je, takže já nevím, podle mě to dostal. Dostal jsem to rukou napsaný a aparatura tam byla rukou napsaný aparatura, nic víc. Byla to vybavená diskotéka. Tak, další diskutující. Já bych rád řekl pár slov všem zastupitelům. Já bych byl velmi rád, abyste si všichni uvědomili, že v tuto chvíli tady nejste jenom jako koalice nebo opozice. Měli byste vnímat názory veřejnosti a veřejnost sem přišla, dokonce asi 100 lidí ještě stále sleduje jednání zastupitelstva. Rád bych navrhnul, aby se hlasovalo znovu o zařazení bodu 32. Děkuju. Další diskutující. Pan Kořínek. Vážení, od letošního března dodržujeme nařízení vlády k ochraně před celosvětovou pandemií koronavirovým onemocněním, postihujícím všechny věkové kategorie. Mohl byste, prosím vás, bejt sticha? Pandemie... Tak se tady nechovejte jako hulvát, nebo vás necháme vyvíst. Pandemie nás zasáhla v brzkém předjaří, kdy jsme prožívali jarní únavu s nachlazením, kašlem a rýmou. Šířící se zprávy o prvotních příznacích pandemického onemocnění vzbudily v seniorech doslova strach, zda nejsou pandemii již postižení. Nařízená vládní opatření, rozpracovaná do podmínek našeho města krizovým štábem, nás přiblížila k realitě a nasměrovala ke zvládnutí situace. Za všechny seniory a členy naší komise pro aktivní a šťastný život seniorů musím vyslovit hluboký a upřímný dík krizovému štábu v Lise nad Labem za veškerá opatření přijatá po vládou vyhlášeném nouzovém stavu. V měsíci dubnu krizový štáb zajistil nákup účinné dezinfekce. Její rozdělení do lahví s označením provedli naši dobrovolní hasiči, zaměstnanci městského úřadu a další dobrovolníci. Samotní hasiči pak spolu s městskou policií dezinfekci rozvezli do všech domácností. Dík patří za šití a prizování roušek a za ochranné štíty a jejich distribuci, a to uskupení Lisa nás spojuje, a dalším dobrovolníkům, učitelům, zaměstnancům radnice, komunitám i firemním dárcům. K tomu bylo zřízeno výdejní místo v prostorách městské policie. A ještě městu děkujeme za pravidelné informace vysílané městským rozhlasem. Jako seniori musíme trávit většinu času ve svém bytě doma a co se konkrétně ve městě děje, nás informuje rozhlas. Po dobu nouzového stavu se naše seniorská komise scházet nemohla, ale jako jednotliví členové jsme online rozpracovávali řešení problémů, které nám, dříve narozeným, komplikují život. Například vstup do České pošty, kde se do schodu velmi těžce vchází maminkám z kočárky a lidem z chodítky. Nebo vybavení dětského hřiště u Peny. Nejsou žádné lavičky a v pískovišti jsou kamínky místo písku. Celkově je toto hřiště hodnoceno jako nejméně vybavené oproti nejlepšímu, které se nachází v Litoli. Jinak další konkrétní situace a návrhy na jejich řešení v radě města projednáme příští týden na jednání komise dne 27. května. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu Kořínkovi. Další přihlášení do diskuze pan Jan. Jan Burian. Děkuju.
Já si myslím, že by někteří zastupitelé si měli přečíst zákon o obcích. Povinnosti zastupitele, je tam taky nějaká větička, já ji nedokážu teď koncitovat, že by měl možná udělat zastupitel sebe reflexi a zvážit, jestli je v pořádku, že do zastupitelstva chodí, když neodvádí, co odvádět má. Ale hlavně jsem si vzal slovo do diskuze, protože jsem chtěl poprosit správu majetku na sídlišti v Okružní u paneláku 1491 na rohu. V té křižovatce vypadá, že se propadá kanál. Tak jestli by se na to nemohli podívat. To je celý, děkuju. Pan Kodeš. Já budu reagovat na pana Kořínka. Pane Kořínku, byly doby, kdy jsem se vás zvážil, ale teďka jste pouze směšný klaun. Díky. Vy jste umělec, takže to od vás sedí, ten výraz. Ne, směšný klaun není myšleno tak, že... Sedí to od vás, pane. Sedí. Vemte si ještě blikající motýla. Jste ubohý, pane starosto. To jste. Pan Jan Marek. Já bych měl konkrétní dotaz, kdy bude otevřeno parkoviště u nádraží a proč není stále otevřeno, když podle mě už je měsíc hotový, a kdy bude otevřena pro průjezd silnice 28. října a jestli tam bude stále ten průjezd zakázán, nebo už se tam dovolí jezdit všem občanům města. Díky. Parkoviště P plus R, běží tam kolaudační řízení, kolaudační prohlídky byly, čeká se ještě na nějaké spisy, rádi bychom to parkoviště slavnostně otevřeli, protože to je veliká investice našeho města i investice v rámci Středočeského kraje a věřím tomu, že jako zastupitelé se toho zúčastníte. Jaké nějaké spisy se čeká? Prosím? Na jaké nějaké spisy se čeká? No, kolaudační. Není, ne, tam není konkrétně se čeká na nějaký spis, je to na nějakým papíru? Není, ano, ano. Tak co? Na co se čeká? Jako ten dokument má nějaký název, je od nějaký osoby, která se k tomu, případně úřadu, který se k tomu vyjadřuje, chci vidět konkrétně, paní Stařecká, na co tam čekáme. Prosím, jakoby nejsou udělaný kolaudace u obojího. Nevím na co čemu? Se konkrétně ptáš. No, kvůli čemu? No, u parkoviště třeba byly ještě nějaké, už tam byla závěrečná prohlídka, byly tam nějaké nedodělky. A... Jaký nedodělky? No tak... Já chci konkrétní věci, konkrétní. Nebyla tam přišroubovaná žárovka, tohle je pro mě konkrétní věc. Dobře, tak takovouhle konkrétní věc, ti, co byly nedodělky, tak ti můžu poslat. Takže my tady máme investici za 40 milionů a nikdo neví, v jakém je stavu? Víme to moc dobře, prosím vás. Na to je technický dozor, aby tady odborně vyříkal, který nedodělky tam nejsou. Je to investice za 40 milionů, já bych očekával, že někdo z rady... Obzvlášť ten, kdo je zodpovědný za investice, bude vědět, v jakém stavu ta investice se k dnešnímu dni nachází a konkrétně co brání tomu, aby ji občané využívali. Ještě nemá kolaudační souhlas. Proč? Protože tam ještě nejsou dodělané vady a nedodělky. Jaké? Chceš je poslat e-mailem? Ne, já je chci vědět teďka, proč to nevíš? Pane Marek, prosím vás, je 23 někdo. Hodin, končím tohleto, diskuzi. Tohle to není korektní. A já trvám na tom, aby se pan Kodeš omluvil panu Kořínkovi za to, že mu říká směšný klaun. Říkáš, že se tady chováš, že chceš vysvětlovat věci jako tříleté dítě. A myslím si, že se takhle hnusně chováš. Co si to dovoluješ takhle ke staršímu člověku? Karolino, můžeš teda se mi teďka omluvit za ty lži, co se o mě psala na Facebooku? Zeptej se pana Gregora, jak dopadlo trestní oznámení, který na mě dopadlo, podal. To je vaše věc. Ne, to je věc tvoje, protože jsi mě veřejně osočila z toho, že dávám na Facebook falzifikáty. Já se ani nedivím, když se takovéhle věci dějí, že ty se takhle chováš, že o tom třeba něco o tobě takovéhle lidi píšou. To já nevím, co si psala si to o mě ty, tak se mi prosím omluv. Nevím, o co jde. Nevíš? Ahoj. Ale a už jsi dostala byt? Zapněte mikrofon. Já mám, vážení paní zástupitelé, paní zastupitelky, vážení spoluobčané, děkuji za ukázkové zastupitelstvo města. Příští zastupitelstvo města je 17.6.2020 v 17 hodin. Věřím, že to bude jinde než tady, že bude doba lepší.